Fotbal má v Sudicích své čestné místo mezi sporty. Stejně tak jako každoroční zápas ženatých a svobodných. Ti si vždy zahrají v posledních dnech starého roku. Neodradí je ani mráz a zasněžené hřiště. Všichni jdou do hry s velkou vervou a tak zde bylo k vidění mnoho zajímavých zákroků. A kdo tedy nakonec vyhrál? Vyhráli svobodní, zase nás utlačili svou energií a píli. Vyhráli 5-2, ale my jsme si zahráli všichni, zasportovali jsme si všichni dohromady, ještě ani nevím dýchat. Nikomu se nic nestalo. Teď si dáme nějaký teplý čaj s rumem, nějakou půlečku posedíme, rozeberem starý rok a budeme se těšit na další sportovní zápasy. Bylo tady ráno hodně kuriozit, skoro vlastní branky, zase nějaké takové zákroky, kterým ještě pomohl terén, takže byla i sranda, no, ale o tom to ve sportě je a hlavně když je zábava. Hlavním smyslem zde však bylo pobavit se a to se všem opravdu povedlo. A do nového roku všem sportovcům, ale všem lidem dobré vůle, hodně štěstí, zdraví a hlavně vytrvalost v dalším roce, ať vydržíme a jsme tady všichni spokojení a zdraví. Ze Sudic Markéta Janíková.